Vítám tě tady u nás na letišti v Jamtandemu. A povedz mi, co tady dneska děláš, co se tady děje? Skaču. Doufám, že bez padáku. No, jako, nevypadá, že ho tam máš, jo? Takže jdeš bez padáku. No, to zapasím do příklad. Bylo to bez paráku nebo s parákem? Jo, v pořádku, tak je to v pořádku. Takže jdeme skákat bez paráku ze 4 km. Padat rychlost nějakých 200 km v hodině. A těšíš se? Moc, jo, chci to užít. Jo, super. Bojíš se trošičku? Ne, ne. Už rok čekám na to. Uvidíme, jak se budeš bát. Já doufám, že si to užiješ hlavně, že to bude pecka. Na nic nemyslí, jenom si to užívej, jo. Paráda. Jdeme na to. Juchu! Vítej! Super! Jaký to bylo? Super! Čiště zás, ne? Až za to, že mám zalehlé uši. To nevadí, to se spraví. Pojď. Hele, gratuluju, krásný skok to byl. Děkuju. Jump tandem. Jo. Jo. Tak, postoji, ani se nehní.